Ahoj, vítám vás u novýho videa. Doufám, že vám nevadí, že natáčím zase takhle jako večer, ale aspoň tady máme takový hezký jako útulný, romantický. A dneska mám pro vás po docela dlouhý době zase oblíbence. Myslím si, že poslední jsem natáčela někdy asi před půl rokem, takže jsem nastřádala už docela velké množství produktů, o který se s váma chci podělit. Mám tady tak jako od všeho trochu. Mám tady hodně knížek, nějakou elektroniku, nějakou kosmetiku. A zároveň si teda myslím, že tady to video poslouží i jako fajn tipy na dárky, že to jsou věci, které podle mě pod stromečkem potěší úplně každýho, takže to bude tak na půl, jakože věci, co mám oskoušený, co vám rozhodně můžu doporučit a zároveň, které si myslím, že budou úžasný takhle na Vánoce. No a nebudu to teda asi úplně dlouho okecávat a rovnou se na to vrhnem a začala bych teda tou elektronikou, protože to jsou takové největší věci. První z nich je tady ten difuzér, který jsem si kupovala poměrně nedávno, ale dost rychle se stal mojí oblíbenou pomůckou v domácnosti. V podstatě každý den nám to tady běží. A je to prostě skvělá věc, která vám pomůže přírodní cestou osvěžit, ovonit váš domov. Funguje to teda na tom principu, že dovnitř dáte vodu, nějaký esenciální olejíček, zapojíte to do zásuvky a ono to pouští ven páru, která vypouští tu vůni. A je to podle mě skvělý v tom, že můžete si tu vůni navolit přesně podle toho, jak se zrovna cítíte, když prostě máte náladu na něco citrusového, svěžího, tak si tam nakapete citrusový esenciální olejček. Když si to chcete pustit večer a zase chcete třeba spíš relaxovat, tak si tam dáte prostě nějakou levanduli nebo vyloženě nějakou relaxační směs a může vám to jet takhle v podstatě nepřetržitě. Já jsem tady s tím konkrétně moc spokojená, nemám teda zkušenost s žádným jiným, ale přišlo mi hezký, že je takovej jakoby malej, kompaktní, zároveň jako i hezky designovej, že nám se to tady takhle hodí k té černé televizní skřínce, ale dělají se jako všechny možné varianty, dřevěný, bílý. Já vám zkusím do popisku nalinkovat toho víc, kdybyste třeba chtěli trošku jiný styl než je tohle, ale obecně si myslím, že tady ten difuzér, že je skvělá věc, co mít doma a skvělá věc, co můžete dát někomu pod stromeček. Tady ten konkrétně má teda několik variant, můžete si to dát na intervaly, můžete si to dát jako, že to fičí v podstatě nepřetržitě a má to myslím dvě různé intenzity. To ovládání je úplně extrémně jednoduchý, nepotřebujete k tomu ani návod, prostě tady zmáčknete jedno z těch dvou tlačítek a jede to. Takže moc doporučuju a zároveň jsem teda tady vybrala svoje momentálně nejoblíbenější esenciální olejčky, které si myslím, že se taky hodně hodí na tohle roční období a že budou skvělým dárkem. A zároveň je to i taková jako drobnost, nestojí to moc peněz a zároveň to ale může úplně krásně člověka potěšit a já pokaždý, když dostanu nějaký esenciální olejček, tak z toho mám úplně ohromnou radost, protože taky se to dá využít na všechny možné způsoby, nejenom takhle do toho difuzéru, ale můžete si nakapat i třeba do koupele nebo tak. Já teďka teda mám tady úplně nejoblíbenější pohádka Vánoc a kouzlo Vánoc. To jsou takový prostě typický vánoční vůně a je to prostě nádhera. A pak tady mám levanduly. Levandule si myslím, že je celoročně úplně skvělá vůně, se kterou prostě nikdy nic neskazíte. Je to krásná relaxační vůně a jedna z mých úplně nejoblíbenějších obecně. A pak tady mám ještě vůně jedle, která je taky taková spíš jako vánoční, ale ne vyloženě, že by byla třeba sladká, což ta pohádka Vánoc nebo ty vyloženě vánoční jsou trošku víc do sladká, že tam je jako pomeranč z kořice. Tedy to je takový svěžejší, podobný třeba eukalyptový vůni, ale je to úplně nádherná vůně, nádherný esenciální olejček. Tak jsem si řekla, že vám rovnou doporučím, kdybyste kupovali, nebo pokud už doma třeba máte nějakou aromalampu, tak třeba tip na to, jaký olejíčky si k ní pořídit. Další věc z elektroniky, která si myslím, že se taky hodí úplně každému, je ruční žehlička, která je podle mě úplně skvělá na cestování, když potřebujete někam přejet a chcete, abyste na sobě měli věci jako vyžehlený, tak je to prostě
fajn záležitost. Já už si neumím představit, že bych bez toho fungovala. Měla jsem to sebou teďka, kamkoliv jsme jeli, a vyžehlí to ty věci úplně skvěle. Zároveň si myslím, že je jako krásná ta žehlička, že to je taky takový jako designovější kousek, aspoň ve srovnání s těma žehličkama, který jsem třeba viděla, co byly takový jako všelijaký. Takhle se mi líbí, že je to fakt jako čistý, černý. Mají to ale i v bílý barvě a možná i v nějaký růžový, nebo nejsem se teďka jistá, jsem šla rovnou po té černý, ale nejenom, že teda hezky vypadá, ale zároveň je podle mě skvěle výkona. Já jsem měla v ruce teda nějaký Philips i Tefal. Jsem v posledních měsících měla možnost vyzkoušet a tahle ta je za mě jednoznačně nejlepší. Ta nádobka na vodu je poměrně malá, takže nevyžehlíte s tím jako 20 košel na jednu, to určitě ne. Je to spíš tak na vyžehlení třeba jednoho outfitu, takže jak říkám, na cestování úplně ideální. Skvěle si to poradilo i třeba s lněnýma věcma, který většinou ty ruční žehličky moc jako nezvládly, protože ten materiál je takový jako náročnější na vyžehlení i tou klasickou žehličkou, ale tohle se s tím poradilo skvěle. Měla jsem to právě i v létě na dovče a jsem moc spokojená a můžu jednoznačně doporučit. Myslím si, že to budu používat ještě hodně dlouho. Když už jsem zmínila to oblečení a žehlení, tak nemůžu zapomenout na můj teďka nejvíc oblíbený kousek, a to je Ariette kašmírová šála. Je to prostě taková jako velká šála, do které se fakt jako můžete krásně zachumlat. Je to nejpříjemnější, nejhebčí materiál, co jsem kdy měla na sobě. Je to teda 100% organický kašmír a je naprosto nádherná. Já teda nosím obě, jak tu černou, tak tuhle béžovou. Většinou podle outfitu, a já spíš mám ty věci takový, že se mi k tomu víc hodí ta béžová, takže to teďka tahám teda častěji, ale je to fakt kousek, po kterým sahám teďka po každý, když jdu ven, a myslím si, že i jako vánoční dárek, že to je prostě nádhera. Přijde vám to zabalený i v takový jako hezký dárkový krabici s mašličkou. Myslím, že to potěší kohokoliv. Je to vlastně i unisex, takže můžete koupit i pánům. Tentokrát nenechám knížky nakonec, ale řekla jsem si, že vám je řeknu už takhle v průběhu videa, protože knížky jsou podle mě úplně skvělý dárek a já osobně je daruju vždycky hrozně ráda a mám tady teda tipy na nejrůznější žánry. Začnu takovou pohodičkou, knížka Hotýlek na Islandu. Asi víte, že já od téhle autorky jsem četla skoro všechny knížky, co vyšly. Chystám se teďka brzo na Chatu ve Švýcarsku, kterou jsem ještě teda nečetla. S jakoukoliv knížkou z téhletý řady neuděláte chybu. Jsou to takový jako holčičí romantiárny, vždycky tam je nějaký prostě romantický příběh, který se v průběhu té knížky vyvíjí. Je to takový, že prostě od začátku odhadnete, jak to skončí, a prostě víte, že to skončí dobře. Prostě jsou to takové knížky, při kterých se máte cítit hezky, které ve vás mají navodit takovou tu útulnou atmosféru. Já jsem teda četla naposled, myslím, Pekárnu v Brooklynu z téhletý série, a ta je taková, že se teda neodehrává v zimě, ale zároveň je to pořád prostě hezký příběh. Ale přece jenom mám radši, když ty knížky jsou zasazený v nějakým jako zasněženým prostředí, a hrozně ráda čtu takhle právě během zimních měsíců. Tuhle tu knížku jsem si strašně moc užila a myslím si, že mě prostě nepřestanou bavit tady ty oddechové knížky, a obzvlášť mám tady doporučení i na nějaké knížky třeba s židovskou tématikou, tak myslím si, že po takových knížkách je super přečíst si něco takového vyloženě jako na odlehčení, a myslím, že tahle ta knížka potěší každou ženu a že s ní nešlápnete vedle. Ale když tak vám nalinkuju i ty předchozí, co jsem četla. Nespomenu si asi už na všechny názvy, ale za poslední 3 roky si myslím, tak jsem přečetla většinu. Pak tady mám knížku od Oprah Winfrey, kterou jsem měla na knihovničce už 3 nebo 4 roky, fakt je to už hrozně dlouho, co jsem si ji koupila, a ještě jsem se k ní nedostala. A přečetla jsem ji teda někdy na začátku září. Je to v podstatě seberozvojová knížka, dozvíte se tam zároveň něco o jejím životě, a prostě kdo by nemiloval Oprah Winfrey,
Je to úžasná, strašně silná ženská. Já jsem si tam teda docela dost věcí i podtrhávala, jsou tam nádherné myšlenky, i když jsou to v podstatě myšlenky, které se prolínají spoustou seberozvojových knih. Myslím si, že tam není nic úplně jako extra převratného, je tam prostě taková ta klasika prostě o vděčnosti, o tom, že se máte starat o svoje tělo a tak podobně. Ale myslím si, že je fajn přečíst si třeba něco takhle jako kratoučkýho, co máte za chviličku hotový, co vám tak jako dodá nějakou další energii, co vám připomene ty věci, které už třeba víte a zároveň se něco dozvíte o jejím životě, který je teda dost inspirativní. Nejsem si jistá, jestli tahle knížka je i v češtině. Nevím, podívám se, když tak vám dám do popisku obě varianty, ale je moc hezká, myslím si, že stojí za to. Pak tady mám knížku, která se rozhodně zařadila mezi moje úplně nejvíc top knížky, co jsem kdy v životě četla. Možná bych jí dala i na úplně první místo. A to je fakt co říct. Je to teda knížka Tatér s Osvětimi. Věřím, že spoustě z vás neunikla, že jste ji třeba četli, ale pokud jste ji nečetli, tak prosím vás, udělejte si tu laskavost a běžte si pro ní nebo si ji objednejte. A fakt zaručuju vám, že nebudete litovat a je to fakt nádherný, silný, krásně se to čte a zároveň mě hrozně baví, že to je podle skutečné události, že to je příběh jako reálného člověka, reálných lidí. Nebudu vám o té knížce asi prozrazovat víc, to si prostě musíte přečíst. No, zamilovala jsem se do ní, myslím si, že se vám bude opravdu hrozně moc líbit, i pokud židovská tématika není něco, co by vás jako úplně táhlo. Chápu, že pro někoho je to jako až moc náročný emocionálně, úplně to chápu, taky jsem z toho vždycky, jako, že mě fakt jako bolí srdce, ale tohle je fakt strašně top knížka. Když už jsem zmínila teda tady ten žánr, tak jsem nedávno dočetla ještě tuhletu knížku. Abych se přiznala, dala mi trošku víc zabrat, protože má 400 kolik? 417 stránek. Tak nějak. A je psaná docela malým písmem, takže pokud nemáte na to čtení úplně hodně času, tak je potřeba se na ní vyhradit trošičku delší čas, ale myslím, že stojí za to. Není ten příběh tak jako výrazný jako ten příběh z toho Tatéra, ale zároveň se to čte opravdu hezky. Myslím si, že prvních pár stránek nebo pár desítek stránek tak je trošku náročnějších, než pochopíte jakoby ten kontext a jak ta knížka běží, protože se tam odehrávají teda dvě dějové linky, jedna kolem roku, nevím, nejvíc 1943 a druhá 2018. Ale jakmile se do toho najdete, tak vás to fakt začne bavit a je to takový, není to až tak drastický, zároveň je to teda knížka o přátelství a obecně se mi moc líbila a rozhodně ji taky můžu doporučit a myslím si, že právě i takhle na ty dlouhý zimní večery, že i takhle jako silnější knížka, že se určitě dá. Je to prostě taky takovej dojemný příběh. Není vyloženě podle skutečných událostí, ale nějaký části by měly být. A poslední knížka, Nespoutaná, která má teda dost zajímavý ten obal. Je to knížka, která by mě takhle jakoby na úplně první pohled asi nezaujala, ale četla jsem na ní úplně skvělý recenze. Je to teďka opravdu docela hit a musím říct, že naprosto chápu proč, protože je psaná úžasně čtivě. Já jsem si úplně zamilovala tu autorku, takže si musím od ní přečíst ještě něco dalšího. Jsou to takové jakoby krátké povídky. Ze začátku mi přijde, že to je strašně vtipný a fakt jsem se jako musela občas i nahlas smát. A postupem té knížce řeší i docela závažný témata, takové prostě hluboké myšlenky. Je to prostě seberozvojová knížka, která je ale skvěle napsaná a bude bavit podle mě úplně každýho. I když třeba ty seberozvojové knížky nejsou něco, co by vás jako bavilo, tak zaručuju, že tahle ta knížka by vás mohla zaujmout a není to takový to jakoby klasický, strohý, pořád všechno dokola. Je to spíš ze života, je to o jejich konkrétních zkušenostech a strašně moc mě baví. Tak, to byly všechny knížky, které jsem přečetla za poslední dobu a vrhneme se teďka na
kosmetiku. Tý tady mám docela dost. Začala bych takovou jakoby neutrální. Mám tady levandulový koupelový olejček, který teda jednak krásně voní, jednak když si ho dáte do vany, tak máte potom tak jako příjemně vláčnou tu pokožku a zároveň je to teda s levandulí, takže tady píšou na uvolnění a regeneraci. Stačí dát 1 až 2 polívkový lžíce do té vany, takže si myslím, že tady to balení vám vydrží hrozně dlouho. A úplně jenom si k tomu čuchnu a relaxuju, takže moc doporučuju. A používám to většinou i tady s tou epsomskou solí, ve které jsou taky takhle jakoby kousky levandule. Jako Vilda nebyl úplně nadšený, když viděl, jak se to tam válí v té vaně. Že je fajn to nějak jako vylovit, aby vám to úplně nezacpalo odpad. Je to teda minerální sůl s obsahem hořčíku. Je ideální do koupelí pro uvolnění svalů a odbourání stresu. Takže zase skvělá věc, pokud jste jako já a máte rádi takhle během zimy vanu, tak myslím si, že fajn věc, kterou můžete tu koupel jakoby obzvláštnit. A taky si myslím, že to je krásný dárek komukoli, aby si trošku jako víc odpočinul, relaxoval, myslel na sebe a udělal si na sebe trošku víc času. Další věc, kterou jsem se teďka zamilovala, je tady ten sprchový gel od Mario Badescu. Je to teda s vůní růže. A mě to hrozně připomíná vůni Chloe, kterou jsem používala několik let. A za prvý, nádherně to voní, ale hlavně ta vůně na vás hrozně dlouho vydrží. Já se prostě večer vykoupu a cítím to celý ten večer z té pokožky. Je to hrozně příjemný, ale hlavně ta vůně. A myslím si, že se teďka budu kupovat docela často, že jsem si fakt oblíbila tady ten sprcháč, takže jsem si řekla, že ho taky zmíním, ale myslím si, že ten sprchový gel je taky takový hezký dárek. Pokud fakt třeba nevíte, co té osobě dát, tak vytvořit nějaký set třeba takhle jakoby koupelovej, takže to určitě potěší. Tak teďka bych se přesunula na pleťovou kosmetiku a tohle to je takový trošku náročnější, protože každý máme tu pleť opravdu jinou a co vyhovuje mně, nemusí vyhovovat vám. Já osobně mám pleť mastnou, problematickou se sklony k akné. Mám v podstatě pořád takový jako výkyvy. Pár dní je ta pleť jako hezká v pohodě, pak se zase probudím a je to katastrofa a takhle pořád dokola. Ale musím říct, že od té doby, co pravidelně používám tady tu kosmetiku, tak vidím změny a některé ty produkty jsou opravdu jako účinný a můžu je 100% doporučit. Používám teda všechno teďka od Dermalogiky. Já jsem začala s pár produktama a tím, jak mi to vyhovovalo, tak jsem si nakoupila prostě úplně všechno a nepoužívám teď na pleť vůbec nic jiného, ani už jako masky a jedu fakt jako čistě jenom Dermalogiku a jsem hrozně spokojená. Já vám teda ukážu všechny ty produkty, které používám, ale jak říkám, pokud máte třeba suchou pleť, pokud vůbec nemáte pupínky, nebo máte naopak jako jiný třeba problém, tak mrkněte se třeba na ty jejich jiný řady, jaká by vám mohla vyhovovat víc, nebo se klidně běžte poradit s nějakou, nevím, kosmetičkou, která s tou kosmetikou pracuje a mohla by vám poradit přímo jako na tu konkrétní vaší pleť. Takže prosím, neberte to tak, že když si koupíte konkrétně tady ty produkty, že budete mít super pleť. Prostě mě to vyhovuje, ale každý tu pleť máme prostě jinou. Mám tady produkty, se kterýma jsem spokojená jako hodně a mám tady produkty, se kterýma jsem spokojená úplně nejvíc a který teda zkusím vypíchnout. Prvním z nich je tady ten olejček, je to jakoby první fáze čištění, že si to dáte na suchou pleť, odstraníte si tím make-up, řasenku. I když na tu řasenku to podle mě nefunguje až tak dobře, tu si odličuju ještě zvlášť, ale jinak make-up to odstraní úplně perfektně a je to příjemný. Obecně ta kosmetika krásně voní a je prostě účinná. Je dražší, ale myslím si, že to fakt stojí za to a že na té pleti ten rozdíl uvidíte. Potom mám teda čistící gel, nemám úplně všechno z téhletý řady, ale mám toho nejvíc z řady Active Clearing, což je řada na pleť, co trpí akné v dospělosti. Pokud jste mladší a trpíte na akné, tak je ještě nějaká řada právě pro tu mladistvou pleť,
Ale tohle to je teda řada, která zároveň předchází trošku stárnutí, vrázkám, ale zároveň teda bojuje s těma nedokonalostma a s tím akné. Takže používám tady ten gelík a mám to takhle jako dvojitou péči, dvojitý čištění. Potom tohle je jedna z těch věcí, se kterými jsem taky extrémně spokojená. Je to teda gelík na pupínky. Nádherně to pomůže ten pupínek zahojit. Používám to teda jak ráno, tak večer. Pokud mi přijde, že ráno není úplně nic, co to extra potřebuje, tak jenom večer. A vždycky prostě přes tu noc vidím obrovský rozdíl, že to jako krásně pomůže zahojit. Další věc, se kterou jsem úplně extrémně spokojená, je tady to sérum, co je teda taky z té řady, o které jsem mluvila, pro tu dospělou problematickou pleť. Tohleto sérum je prostě něco, co musíte vyzkoušet, abyste to pochopili. Je to můj poklad. A potom teda tady mám nějaký krémy. Jednak SPF 30, to jsem používala hlavně v létě, když jsme byli na Dovče, tak tím jsem se mazala. Chrání to teda pokožku, zároveň to poskytne nějakou hydrataci, ale je to krém, který mi úplně nevyhovuje pod make-up, takže ten teďka moc nepoužívám. A spíš používám tady ten Ultra Calming, je to spíš jakoby gelová textura, taková hodně hydratační. A tu mám teda z jiný řady, to je pro citlivější pleť. Tu jsem původně používala jako noční krém, ale teďka jsem dostala tady takový vzoreček dalšího nočního krému a ten jsem si teda oblíbila ještě víc, takže teďka tady ten používám na den. On je jakoby, není to vyloženě noční péče, ale tohle to je noční péče a tu teda, tu jsem si zamilovala. Je to jakoby transformativní noční gelovej krém. Neskutečně krásně voní, úplně taková uklidňující vůně a je to hrozně příjemný a taková moje oblíbená dvojka. A věc, kterou taky můžu úplně nejvíc ze srdce doporučit, je tady ta jílová maska. Stačí 10 minut mít na pleti a přijde mi, že pokaždý, když ji použiju večer, tak druhý den ráno mám tu pleť úplně krásnou, že mi to prostě zahojí úplně všechno, co tam bylo a nevím, co bych dělala bez tady té masky teďka, takže pokud máte podobnou pleť, prostě problematičtější, tak rozhodně můžu doporučit, obzvlášť tady tu řadu, má to takhle ten tyrkysový proužek, a nebo pokud kupujete třeba dárek někomu, o kom vyloženě víte, že má masnější problematickou pleť, tak si myslím, že by ho to taky určitě mohlo potěšit, ale jak říkám, ta péče o pleť je taková, že spíš bys to každý měl uspůsobit sám, protože sám vidí nejlíp, jakou tu pleť má. Mám tady dvě věci z make-upu vyloženě. Tady ten make-up od Estée Lauder. Vy víte, že používám už x let ten klasický double wear, který mi ale poslední dobou začal připadat dost jako hutnej, nebo že to krytí je takový, že na běžný dny ho úplně nepotřebuju. A teďka právě Estée Lauder přišel tady s tou lehčí verzí. Já jsem to teda viděla na Instagramu, nechala jsem se zinfluencovat, ale jsem opravdu moc spokojená. Je to v podstatě to samé, co ten klasický, ale je to mnohem lehčí. Ta textura je mnohem tekutější a samozřejmě to ale tolik nekryje. Takže já to tak jako střídám, když vím, že potřebuju, aby mi ten make-up držel prostě úplně perfektně celý den, když vím, že budu něco fotit, něco natáčet, nebo když mám prostě něco důležitějšího, tak si dám ten klasický. A když mám takhle prostě běžný dny, kde vím, že jdu, nevím, na chvilku ven a chci jen tak jako trošku tu pleť sjednotit, upravit, tak použiju tady ten. Mám teda odstín 1V1, to byste se mě určitě ptali, a je to teda trošku víc do žluta, je to teplejší nádech, takže pokud preferujete make-upy, co jsou spíš do růžova, tak určitě zvolte nějaký jiný odstín. Každopádně je to super. A pak tady mám ještě jednu věc, řasenku, kterou jsem vám doporučovala podle mě v rámci nějakého vlogu, ale myslím si, že v oblíbencích se ještě neobjevila. Pokud jo, tak se omlouvám, ale myslím si, že ne. Je to teda řasenka od Maybelline. Seženete ji normálně prostě v drogérce nebo online. Má super kartáček, krásně ty řasy natočí. Zároveň přijde, že neobtiskává se tak moc. Mně se obtiskávají prostě skoro všechny řasenky, takže tomu mám pocit, že se nevyhnu. Ale myslím si, že poměr cena výkon je úplně úžasný a rozhodně ji doporučuju a používám ji teďka úplně nejvíc.
Poslední věc, co tady mám z kosmetiky, je tady ten krém na ruce od Dior. Já teda teďka na ty suché ruce trpím docela dost, jak se začalo ochlazovat, tak mi přijde, že pořád mám suchý tady takhle ty klouby a mezi prstama a teďka jsem si to připomněla, že to mám suchý, tak se to namažu a používám nejčastěji teda tady ten krém. Je hrozně příjemně vonavý, ale zároveň fakt krásně tu pokožku hydratuje. Co na něm miluju úplně nejvíce, je to, že potom ty ruce nemám vyloženě mastný, což já úplně nesnáším a je to důvod, proč jsem si nikdy ruce nemazala, protože mi prostě hrozně vadí ten pocit, že na něco šahnu a je to opatlaný a to tady s tím krémem nemám. Já teda většinou si ty ruce takhle namažu a ještě se do něčeho otřu, protože jsem na to prostě úplně taková jako ujetá, ale jinak prostě krásně jemně ty ruce hydratuje, ta vůně vám vydrží na rukou hrozně dlouho a je to taková prostě krásná luxusní péče o ruce. Zároveň to balení je úplně nádherný, takhle růžovo, bílo, zlatý a myslím si, že taky jako vánoční dárek, že to bude úplně krásný. No a máme tady úplně poslední oblíbenec, což je tenhle ten multivitamin, který beru posledních pár týdnů, bych řekla. Já jsem předtím brala nějaký úplně klasický multivitamin z lékárny, teďka už si vůbec nevybavuju, jaká to byla značka, ale prostě nějaká taková ta klasika. A potom jsem si řekla, že se zkusím podívat i online, jaký jsou prostě varianty, jestli by nebylo něco ještě lepšího. A narazila jsem právě na tady tu značku. A strašně mě zaujala vším, co tam o tom psali. Jednak teda s každým nákupem přispívají nějakou část na charitu. Ty ingredience tam jsou co nejvíc čistý. Je to teda veganský produkt, není tam lepek, soja, laktóza, žádný cukr, sůl, umělý barviva a tak podobně. Je to vyrobený ve Velké Británii. A co tam taky psali, že ty kapsličky jsou fajn v tom, že to máte v takovém tom průhledném rozpustném obalu, takže máte jistotu, že všechno, co je v té kapsli, tak je ten multivitamin. Zatímco když máte takový ty klasický, jakoby spečený pilulky, tak tam strašně často klidně polovina celé té pilulky je nějaký jako pojivo a ve finále těch vitaminů tam není zas tak moc. Já to teda beru každý den při jídle, většinou se to dávám hned při snídani a můžu to jenom doporučit. A zároveň mi přijde, že to je taky jako takový, že to potěší každýho, myslím si, že multivitamín se fakt hodí úplně každému. A mám pocit, že tady ta značka dělá všechny možné vitamíny. Takže viděla jsem tam i vyložený nějaký komplex na pleť, to taky může být podle mě fajn. Já mám teda to balení 60 kapslí. A to je všechno. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, že vám poslouží jako inspirace na to, co si třeba pořídit, na co se mrknout, nebo co pořídit někomu blízkému. Určitě mi klasicky dejte vědět do komentářů, jestli jste objevili něco, bez čeho teďka nemůžete žít a co byste doporučili i ostatním. A já se na vás budu moc těšit zase u dalšího videa. Nezapomeňte odebírat a sledujte mě na Instagramu. A mějte se krásně. Pa, pa.